Takže jednoho pozitivního dne, nejmenované oblasti, se chovanci ústavu pro boj s následky prudkého užívání alkoholu vypravili na výlet. Srbeští psi byli řádně připraveni na takto složitý úkol a taky se bránili vyrazit na cestu. Po příchodu do lesa nás všechny krásně obvanula krásná svěží vůně. Co to tady máme? Svěží vůně samozřejmě je zelená, aby bylo jasné. Pejsek prodává slepci, šlepec a stát. A pohádka pokračuje dál. Pokračujeme dále. Dále pro něj kladnou sůl o slepnuších a půlku nádherná v ní jehličí. Pacient se sestřičkou, sestřička byl výborný vodící pes.